Ano, slyším, čau. No, slyším.
Aha. Jo. No, tak v pohodě. Dobře. No, já jsem na fotbalu. Jo, čau, čau, pozdravu děcka. Jo, jo, dám. Jo, čau. Čau, čau, pozdravuj. Let's go!
Pocit, není středící to, tak bude ty pocit, ale měsíčí z kůrky.
Když je někde zalezný, kde? To dají procházky. No. Stupera. Tam už se zjišťuje všechny ty chemie. Jo, už tam to nemůžu dělat sebe stupera. Já to nechám, to je tak, jako ty vás dobré. Kdo to hrají? Tak se vůbec nehodí do týho. Kdo si nové? Jo, dáme stupera, vole. Ale to je moc. Ten ho nakupl pěkně. Můžete si dát gól na pitomci ještě. Tak,
Víš, co tam je? Siga, pomalu, pomalu. Siga, pomalu, pomalu. Jo, nech to! Vy, to už si nesměníme! Vy!
jste formál hraje, vole! Ruka, no tak co je? A on vlastní ho ještě. A když to je slyšet, tak je to na kabelku akorát to. Pojďme, pojď do pesku! Teďka vy! Teďka my jsme nažili. Čiskala se. Tam půjdu do toho, do ty kukaně. Hele, tam půjdu do ty kukaně. Nevadí, kluci, srovnáme to. Konečně. Pavlu Lukovi, žlutá karta! Srande! Teď se polijou živou vodou a je to hned 2-2. Oh,
65. minuta vysání. Další zvukého kartu. Protože hra domácí číslo 9. Jenko Vyšek. Ah,
A dvanáctka, dáš ho tam? Yeah.
seš fakt, ale Honzo. No to by to ty. Od křížky! Od křížky! Od křížky! Od křížky! Edo, kdo zastaví?
6. Kde to káda? To jde? Dopředu, pojď ještě, zkouš to kousnout! Pepo, vidíš to, jo? Tady se vedraští! Pojď, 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 Yeah.
Já se na to musím pochopit.